zkusíme si to projít ještě jednou. Snad to dopadne teda líp než minule. Zkusím to trochu zkrátit, ty texty, co už jsem čet, abych to tady neopakoval pořád dokola. Takže, někde jsem se objevil, je tady mrtvola, je to nějaký kněz a nevím, co jsem, kde jsem a proč. Tak, kdo jsem já, nevím, co jsem provedl, nevím a co můžu dělat. Takže můžu mrtvýho otočit, abych mu pohledl do tváře. Chci se skrýt v tmavém koutě pokoje nebo opustit pokoj. Minule jsem opustil pokoj. A já vím, že tam přijde za chvíli služka, lekne se, zapálí to a nebude to dobrý. Takže já bych pořád rychle opustil pokoj, ale to už jsem dělal minule, tak dneska udělám něco jiného. Podívám se na tu mrtvolu, i když vím, že je to ten kněz. Kde to bylo napsané? Někde bylo napsané, že je to nějaký kněz. No, no to je jedno. Prostě kouknu se na něj. 51. 51. Popadneš mrtvého za rameno a otočíš ho na záda. Zděšený pohled neboštíka ti projede až do morku kostí. Oznámen smutkem si uvědomíš, že do těchto zlatých očí si už jednou pohlížel. Před tebou leží císař kněží Katum, vznešený hierarcha. Že tohle slovo nemám rád. Hierarcha. Člověk, aby si zlomil jazyk. A vyslanec sluneční bohyně Kary. Zmateně zacouváš zpět a mimoděk se posadíš na okraji lůžka. Mučí tě hamba a hrůza této scény. I před zuřící bouři zaslechneš kroky. No to už víme. Tentokrát jsou značně hlasitější. To jsou kroky té služky, že jo. Takže buď se schovám pod postelí, anebo odejdu dveřma. Odejdu dveřma, dřív než ona tam vleze. Zkusíme, 72. tady. Tak, spěšně chytneš za těžkou masaznou kliku, na poprvé se zakrvácenou ruku vyklouzne, jasně, to už jsme četli, takže pokračuju na 76. Otočí se a spatříš, která k tobě matné světlo svíc, vlastně jde služka, zaklepe, volá to hnusné slovo hierarcho, jo. Otevře dveře, lekne se, zapálí to tam svíčkama, protože to vypadne z rukou. A co já? Zůstanu ve skrýši nebo uprchnu chodbou? Minule se myslím uprchnul chodbou. A já teďka budu čekat. No už si nejsem jistý, co jsem přesně udělal. Ale počkám 26, co se stane. I když asi to není dobrý nápad. Mladá žena se bezmocně plouží císařskou ložnicí. Náhle se v panice otočí a utíká zpět na chodbu. Další blesk sjede z oblohy a ozáří místnost. Tu se služka znovu zastaví, s očima na vrch hlavy a pohlíží směrem ke tvé skrýši. A mě najde, jo. 9. Pronikavý výkřik se rozlehne chodbami. Služebná tě spatřila a zachvácena panikou volá o pomoc. Sakra. Chceš-li zděšené ženě zacpat ústa? A nebo utíct? Když budu utíkat, tak na mě zavolá všechny ty páprdy, oni mě se postřelej a tak, to ne. Já jí ucpu ústa. Dobře, 30. Dřív než služka může zakřičet, přeneseš se k ní jediným skokem, přimáčkneš jí ke zdi a rukou jí zacpeš ústa. Její mladistvé rysy skřiví smrtelný strach. Po tvářích se jí svezou slzy a smísené s krví císaře kněží na tvých rukou jí potřísní obličej. Toto jsou věty. Během okamžiku se v tobě vzedme bezuzdný pocit moci. Její život je v mých rukách. Bez rozmyslu děvče uchopíš za šíjí a stiskneš. Oči služky se protočí bolestí. Pokračuji na 48. A proškrtni kroužek vedle třicítky, tak.
a 48. To je tady. Zatímco z oběti vymačkáváš zbytky života, vnímáš, že vítr značně polevil v náporu. Doposud divoce se poupící větve náhle ustrnou v pohybu, až to vypadá, jako by se zastavil čas. I poslední blesk spočívá na obloze jako skamenělý. V jeho modrobílém světle hledíš do prázdných očí služky. Zavládne mrtvé ticho. Náhle ti dojde, co činíš, a znechucen sám sebou od ní odtáhneš ruce. Avšak navzdory očekávání se jí tělo nezvrátí vzad. Nýbrž zůstane ve své nepřirozené pozici, jako by ho nadnášely neviditelné ruce. Zmateně zavrávoráš zpět. Tak já jsem zastavil čas, jo. Nebo on se zastavil čas. V cestě ti stojí velká kamenná váza. Z ničeho nic se hrom a blesk opět probudí a v jediné mocné explozi. Váza se poroučí na mramorovou podlahu, kde se roztříští na kousky a také služka se sveze na zem. Ležíc u stěny začne tiše vzlikat. Takže jsem ji nezabil. Koutkem oka si všimneš stínu, který sedí na větvi jednoho ze stromů. Zase ten parchant tam sedí. Tentokrát ho ale dostanu. Přes matné okenní tabule však nedokážeš rozeznat, o koho nebo co se jedná. Aha, takže chceš-li okno otevřít? Chceš-li utéct? Minule jsem utíkal a stalo se mi to osudným. Musel jsem proskočit oknem, co bolelo. Tentokrát já si otevřu okno, abych vyskočil a nemusel skákat skrz sklo. Takže 63. Rozechylýma rukama vytáhneš západku zajišťující okno. Náhle vítr rozrazí obě křídla a ty vyhlížíš ven do běsnící bouře. Na stromě před sebou už nic nevidíš. Nikdo tu není. Copak si to všechno jenom namlouvám? Chceš-li z parapetu okna skočit na strom, aby ses tak dostal na nádvoří, pokračuj na 7. Chceš-li okno znovu zavřít? Nechci, ne. Žádný chodby, to už jsem si užil, takže 7. Budu skákat na strom. 7. To máme tady. Na krátký moment se spáry na tvých holých nohou zatnou do kamenného parapetu. Jsem si musel poprvé v životě vygooglit, co jsou to spáry. I když to vody jak živa znám. Že se někdo dostane někomu do spáru. Jako do jeho moci, že už nemůže vodní pryč a prostě má ho. Ale co to ve skutečnosti je, to jsem fakt nevěděl. A vygooglil jsem si to, že je to na konci prstů zrohovatělá věc, takže něco jako drápy nebo kosti. Je zajímavý, že člověk slovo, který zná a používá vody jak živá, neví vlastně, co to je. No nic, no. Ani jsem vlastně si nemyslel, že je to nějaká věc, ale že je to jenom prostě, že někoho někdo ovládá. No, jdeme dál. Podaří se ti překonat strach a vrhneš se proti větru do temnoty. Kmen stromu, k němuž se hodláš přimknout, máš pevně v mysli. No, dobře, 91. Srdna tě jako horská kočka z Vantoru. Přilovu velkým obloukem vrhneš vpřed. Listí chřestí větve se lámou, avšak hluk tvého pádu skrze korunu stromu rán zanikne v divokém běsní bouře. Doufale se snaží zapnout dráty do naříkajícího kmene, se skrabává jen kůru a v zápětí se bezmocně řídíš k zemi. To už jsem minule dělal, že... Blablabla, pokračuješ na 65, prostě jsem spadl na zem. 65. Ve stínu zrostlého stromu rán nervózně těkáš pohledem po hierarchově paláci, jež obklopuje nádvoří. Desítky vojáků a služebníků se mezi tím za oknem míhají sem a tam, nebo zírají ven. Zpráva o smrti císaře, kněží, se obvykle šíří, se očividně šíří jako požár. Dopadnou-li mne, jsem mrtev. V zoufalé snaze najít nějakou únikovou cestu spatříš na druhé straně monumentální budovy impozantní bránu a za ní strmou rampu, jež zjevně spojuje první a druhý stupeň gigantické pyramidy. Jsme zase u těch pyramid. Chceš-li se nejdřív schovat pod velkým stromem, pokračuj, pokud chceš vyrazit vpřed. Já radši vyrazím vpřed.
11. Pod nohama ti chřestí oblásky zběsilé řádění větru a deště, ale pohltí i tento zrádný zvuk. Dlouhými kroky se blížíš k bráně, předtím však musíš projít okolo chrámu Kary, který se nachází asi v polovině parku. Ten však právě pročesávají oddíly stráží. Z dály zaslechneš hrůzu nahánějící klapání navijáku jejich samostřílů. Pokud máš u sebe petrolejku, pokračuj na 56, pokud ji nemáš. No, zase ji nemám, kde jsem ji měl vzít. Ale počkej, něco mě tady No nic. Takže já musím na 60, nic jiného mi nezbývá. Ale je dobrý, že jsem se dostal ven a nemusel jsem proskočit oknem, takže nejsem zraněný. 60, jo. Neohroženě se probíjíš dál ve skrytu keřů a houští, až se konečně dostaneš k idylickému chrámu. Masivní budova se šikmou střechou spálných tašek je obklopená houštinou mistrně sestříhaných stromů. Okolí tohoto poklidného místa zkrášlují keříky voných růží a umělecké sochy. Zbývá ti posledních několik kroků ke dveřím chrámu, když se vzduch rozechvěje burácivým úderem hromu. V kratičkém záblesku světla si všimneš, že tví pronásledovatelé se k tobě nebezpečně přibližují. Překvapivě to však vypadá, že dveře chrámu jsou jen přivřeny. Chceš-li se zdobenými dveřmi protáhnout, pokračuj na 16, nebo se schovat, a nebo už mám dost utíkání a chceš se nepřátelům postavit. To mě zabili, teď já nic nemám. A hlavně boj v této knížce je vysvětlený až za prologem. To znamená, že by to je tohle určitě smrt. To by mě prostě zabili, ani žádný boj by nebyl. To ne teda. Takže tady. Tady vždycky mám na výběr, jestli mám čekat. To se mi vymstilo. Protože mě to pak přinutí dělat něco, co nechci. Takže já čekat nebudu. Takže já se protáhnu a půjdu 16. Tady, ježišmarja. Nějaký dlouhý. Opatrně, aby ses neprozradil, ani tím nejtišším zvukem proklouzneš skrze vrata chrámu zdobená nevídaně bohatými řezbami. Ale moment, já teďka lezu do nějakého chrámu a předtím jsem lez do krypty, kde jsem našel nějaký hadry, který mi ale byly na nic. A pak jsem tam zhebnul. A teďka nejdu do krypty, ale jdu do chrámu. To by mohlo být lepší. Sotva za tebou zapadne těžký železný zámek, zavládne temnota. Toliko oslnící blesky, záblesky za vitrážovým oknem osvětlují v nepravidelných intervalech okolní prostor. Jsi sám. Po několika krocích kolem modlitevních lavic se ocitneš před velkou deskou z černého bazaltu. Nevím, co je to bazalt. Jež spočívá na podlaze. Ze všech stran je prostor lemován tmavými výklenky, v níž se tyčí svatí vyvedení v nadlidských rozměrech. S respektem sleduješ jejich nezlomný pohled tesaný do mramoru. Zatímco proskoumáváš krám, zaslechneš nad sebou zvláštní škrábání a drápání. Strámoví se nad tvou hlavou na zem okolo snesou oblaka špíny. Není pochyb, někdo je na střeše. Několik šindelů se uvolní a roztříští o zem nedaleko tebe. Skrze vzniklou díru začnou dopadat na podlahu kapky deště. Pro jistotu se skryješ u paty jednoho ze sloupů. Blesk. A na kratičký moment se na střeše objeví rozmazaný stín. Zatají se ti dech. Kam se poděl? Zase ten stín. Za zdmi chrámu se strhne čilý ruch. Tví pronásledovatelé zjevně považují postavu na střeše za atentátníka. Napjatě nasloucháš, avšak nad tebou panuje ticho. I vojáci se vzdalují. Nadechneš se a ještě jednou se v klidu rozhlédneš. Vedle působivých varhan, jejich nejdelší píšťaly sahají až k samotné kopuli, si u jednoho sloupu, hned vedle černé desky na podlaze, všimneš páky z mosazy. Zdobí desítky lebek. Ajajaj. Chceš-li pohnout pákou, pokračuji, raději vyhledat klidné místo v chrámu a mám to tady proškrtnout. Takže buď pohnout pákou nebo vyhledat místo v chrámu. Klidný.
Já pohnu pákou, něco se otevře, něco dostanu a bude to 75. Krátkým silným trhnutím stáhneš páku dolů. Deska v podlaze se za slabého vrčení odsune stranou a odkryje úzké sešlapané schody vedoucí kamsi do hlubin. Vstříč ti zavane zemitý vlhký zápach. Chceš-li ještě jednou pohnout pákou a raději zůstat nahoře, pokračuj na 89. Chceš-li po schodech sejít, pokračuj na 78. Jasně, že sejdu, nahoře jsou vojáci, tam nechci. Takže 78. Odhodláš se a vydáš se dolů do neznáma. Jakmile došlápneš na poslední schod, spustí se mechanismus znovu a deska se opět zasune na své původní místo. Obestřetě temnota. 46. Opatrně postupuješ vpřed. Pod bosýma nohama cítíš vlhkou, hrubou podlahu sklepení. Z chladu tohoto místa se ti po celém těle dělá husí kůže. Dobře však víš, že jsi zde v bezpečí před pronásledovateli. Jo, to byl můj plán. Kteří nadále pročesávají park. Postupně ohmatáváš okolí a dochází ti, že ses octl v kryptě, už jsem zase v kryptě, s větším množstvím rakví. Navzdory obavám, že rozlítíš duchy mrtvých, pátráš dál. V zapadlém koutě klopítneš o těžkou dřevěnou truhlu uzavřenou pokovovaným víkem. Zámek na ní chybí. No tak tady už jsem byl i minule, sakra, zase dostanu ty hnusný hadry, já jsem chtěl něco lepšího. Chceš tady truhlu otevřít? Tak minule jsem ji otevřel. Dostal jsem ty hadry, které mi nic nepřidávají, ale stejně můžou mít nějaký význam někde, ale asi teďka mít nebudou. Já ji budu ignorovat tentokrát teda, abych udělal něco jiného. 88. Po necelé hodině jsi s prohledávaným katakomb hotov. Znaven a roztřesen chladem se schoulíš v jednom výklenku, už se asi choulím. Okolní ticho postupně pronikne i tebou, a tvůj dech se zpomalí. S pocitem bezpečí se pokoušíš usnout. No tak já jsem to jenom přeskočil, nic jiného se nestalo. Pokud se do tebe při skoku skrze okno zabudaly skleněné střepy, pokračuj na 24. Ne. Pokud tě trefil šíp, ne. Jestliže tě poraměli střepy, šíp, ne. Jsi-li nezraněn, pokračuj na 70. A proškrtni 88. Tentokrát jsem nezraněn. Pokračuji na 70. Jo, je to tak? Jo. 70. Rukama si přejedeš po ramenou a nohách a sotva jsi schopen uvěřit, že se ti podařilo uprchnout bez úhony. Přesto se v tobě vzmáhá znepokojivý pocit. Kolik ran už toto tělo asi muselo snést. Tiché slzy zoufalství skropí tvé tváře. Nakonec tě však přeci jen přemůže vysvobozující únava. Jaká je tvá poslední myšlenka před usnutím? Pokud věříš, že jsi hierarchu Katuma zabil, pokračuj na 68. Pokud jsi naopak přesvědčen o své nevině, pokračuj na 73. Tak já se probudím u mrtvoly. Jsem od krve. Nevím, co se stalo, nevím, kdo jsem. Nevím, kde jsem. A z toho mám nějak usoudit, jestli věřím, že jsem ho zabil nebo nezabil. A ještě jsem nějaká potvora. Tak já nevím, já bych spíš řekl, že jsem ho zabil asi. Až sloužku jsem taky skoro už zabil. Ale zase, že bych hrál za nějakýho zloducha, to se mi nezdá. Já budu určitě nějaká dobrá postava, chtějí to na mě hodit. Ten stín, co tam běhal venku, to byl určitě on. Mě omráčil, zblbnul mě, předhodil mě tam. Aby si všichni mysleli, že jsem to udělal já. A abych si to myslel i já. Jo, teď jsem na to přišel. Takže já jsem nevinný, takže na 73. Jsem, jo. Zvířecí chrochtání a vrčení protne temnotu. Jsi v pasti. Ježišmarja. Já si jenom přesvědčím o svý nevině a najednou jsem v pasti, ani jsem nic neudělal. Nepřítel tě obklíčil a tvé síly mizí. Co to je za nesmysl? Nejsi však sám, bojuješ po boku císaře kněží Katuma, největšího bojovníka v celém Rénu. Nakonec se stvůry s pekelným řevem krvelačních bestií vrhnou vpřed a skočí na vás temnoty. Letmý pohled a krátké kývnutí a už spolu tasíte zbraně před vaší poslední bitvou. Probouzíš se s úsměvem na rtech.
Na kratičkou chvíli netušíš, co se děje, brzy ti to však dojde, že to byl jen sen. A pokud jsi spal v kryptě, pokračuj na 13. Pokud jsi však strávil noc v chrámu, pokračuj na 95. Nevíš-li to jistě, zkontroluj, zdali si proškrtl znak u části 88, krypta nebo 89. Já jsem byl ve 88, že jo? Jsem byl v chrámu a pak jsem šel do krypty. 88 jsem proškrtával před chvílí. A radši se ujistím, no jo. Takže jsem byl v kryptě 13. Ačkoliv úzkými štěrbinami v kamenné desce a dlouhou větrací šachtou prochází jen málo světla, přeci jen dokážeš odhadnout, jak silně musí venku zářit slunce. Při tomto pomyšlení ti po zádech přeběhne mráz. Díky sporému osvětlení nyní přehledneš celou kryptu. V 10 zděných výklencích dlí 8 bohatě zdobených kamenných rakví. Bytě nedokážeš přečíst, vyvodíš vytesaných symbolů, že v rakvích spočívají předchůdci kněží Kary. V rohu stojí dřevěná truhla. Zámek na ní nevidíš. Prozkoumat truhlu, podívat se do kamenné rakve, vyjít po kamenném schodišti a opustit kryptu, větrací šachtou vyšplhat vzhůru do parku. Nechceš prozatím dělat nic a posečkat v kryptě. Na další noc. To je nějakých moc možností. Takže samozřejmě, že se podívám do truhly 54. Tak, 54. Ozve se tichý skřípot, když nadzvedneš víko. V truhle se nachází několik plátěných košil, na nich je zlatou nití umně vyvedeno velké slunce. Vedle nich si u stěny truhly povšimneš i malé modlitební knížky. Pokud ještě plátěnou košili nemáš na sobě a chtěl bys si obléct, poznamenej si to do deníku. To samé je učinění i s modlitební knížkou, pokud si ji chceš nechat. Chceš-li sarkofágy důkladněji prohlédnout, pokračuj na 31, vyjít a opustit kryptu, vyšplhat šachtou. Takže já si vemu plátěnou košili. Plátěná košile, to je tohle. Plátěná košile. Tak. A modlitební knížku, jo. To nechci. Totiž nevím, jestli ty předměty můžu zahazovat, když se mi zachce. Ale asi jo. No tak si zatím vemu modlitební knížku, no i když nevím, no. Zbraně, zvláštní předměty, předměty, to je normální předmět, samozřejmě modlitební knížku, předmět, jo. Takže modlitební knížka. Modlitební knížka. Tak. Dobrý. Chceš-li si sarkofágy důkladněji prohlédnout? To chci. 31. Třeba najdu ještě něco jiného, ale to už bych toho našel moc, takže se mi to zase vymstí. Všech 8 kamenných rakví je mistrně opracováno a připraveno na věčný odpočinek. Navzdory společnému účelu vykazují výrazné rozdíly ve vzhledu. Kromě toho je jasné, v jakém pořadí byly místní hierarchové pohřbeny. Jen do poslední rakve zatím nikdo nevydal žádné znaky ani číslice. Nejstarší rakev je nicméně velice pozoruhodná. Stejně jako deska v podlaze krypty je vytesána z čediče. Fascinován přejíždíš rukou po chladném, důstojném kameni. Otevřít rakev, zůstat počkat, vyjít, vyšplhat. Otevřít, to je samozřejmost 44. Zdá se, že těžké kamenné víko uzavírá rakev už od pradávna. Jen s vypětím všech sil se ti podaří probít přes zaschlou špínu, která po staletí pečetila okolní spáry. Ještě jednou zabereš a víko s tupým nárazem zmizí mezi rakví a stěnou. Z útrop se vzedme zápach smrti.
Uvnitř leží tělesné pozůstatky jednoho z císařů kněží. Zrezavělá koruna visí v široce rozevřených čelistech vybelené lebky. Překřížené kostěné ruce svírají jílec z práchnivělého meče, jež spočívá na těle mrtvého. V představách zřetelně vidíš, s jakou píchou asi hierarcha ze svého života tuto zbraň nosil. And. To je ono. Chceš-li mrtvolu prozkoumat podrobněji, pokračuj, nechceš-li se věnovat. Chci prozkoumat, to je jasný, 87, proto jsem toho nevřel. 87. Prost prachu hledáš rozpadlé tělo starého císaře. Prohledáš rozpadlé tělo starého císaře kněží. Ve staletém prachu však nenarazíš na nic použitelného. Právě se chystáš výkor, jako je posunout zpět na místo, když si povšimneš čehosi lesklého. Pokračuj na B1. Výborně, právě si objevil první bonusovou sekci. Čeká na tebe na konci knihy v bonusové kapitole. B1. Čekat. Jo, tam odsaď asi budu pokračovat jinam. Takže B1. B, kde je byl? B1. Bonusové sekce. Mezi rozlámanými zbytky zkroucených žeber a cáry vyschlého masa prosvítá matný povrch malé figurky. Vyprostíš drobné umělecké dílo z ostatků. K tvému překvapení soška září, jako by ji vyrobili teprve včera. Sestává z černého mramoru a představuje humanoidní obou pohlavní bytost bujných tvarů. Na břichu se nachází kruhová prohlubeň, která kdysi zřejmě hostila drahokam nebo perlu. Pokud si chceš ozdobu vzít, poznamenej si do deníku sošku předků. Zvláštní předmět. Tak to takhle bude. Takže soška předků je zvláštní předmět. Zvláštní předměty jsou tady, takže tam si napíšu. Soška předků. Tak. A ještě něco. U tohoto záznamu navíc přijde i křížek do připraveného čtverečku. Přidáme křížek. Tak. Co dál? Kromě toho si můžeš připsat jeden bod osudu. Bod osudu si připíšu. Počkat. Žádnou tečku. Zase tady ten křížek tam šoupnu. Můžu připsat bod osudu. Pokračuji v prologu na straně 6. Ježiš, úplně na začátek zase. Tak. Stojí ti velké úsilí, než konečně posuneš olověné víko rakve na jeho původní místo. Chceš-li být po schodech, sešplhat, posečkat. Sakra, co teď? Když vylezu po schodech, tak budu tam, kde jsem byl. Když vyšplhám ven, tak budu těch vojáků a já nechci zpátky. Já tam radši počkám. 38. To bude bezpečnější snad. Ačkoliv je prostor kolem tebe úzký a temný, máš zde pocit bezpečí. Ať si klidně přijde noc. Uklidněn se položíš do jednoho z volných výklenků a přemítáš o své situaci. Stále dokola se ti před očima vynořují ty samé otázky. Kdo jsem? Proč jsem zde? Co jsem učinil? Odpovědi nepřicházejí. Raději zavřeš oči ze strachu, že na dobro přijdeš o rozum. Z krátkého a neklidného spánku tě vzbudí tiché škrábání. Překvapeně vyskočíš na nohy a hlavou vrazíš do stropu výklenku. Podlaha krypty se otvírá.
Mladá žena s kudrnatými zlatými vlasy pomalu schází po schodech, přičemž si kněžskou kutnu drží nad koleny bledých nohou. Její zlaté oči tváří září ve tmě jako oči kočky, když jimi prohledává kryptu. Ukary, je tu někdo? Snažíš se vmáčknout ještě hlouběji do výklenku pro mrtvé, aby ses tak skryl před jejím okouzlujícím pohledem. Tvé srdce burácí jako smyslu zbavené. Ach, jaká božská krása. Fascinován půvabem kněžky chceš právě vystoupit z úkrytu, když žena náhle na posledním schodě stuhne uprostřed pohybu. Zdá se, jako by ten moment navždy zmrzl v čase. Co se to děje? Za kněžkou se z temnoty vyloupne jakýsi stín. Už je tam zas. Pokračuji na stovku. Úplně poslední v prologu je stovka. Než stačí zareagovat, vrhne se stín přímo na tebe a ocelovým stiskem ti sevře hrdlo. Nemilosrdně tě k sobě přitáhne. Stříbrně planoucí oči bezzornic ti proniknou myslí až do nejhlubších koutů duše. Cítíš, jak tvým tělem proudí smrtící chlad. Krev ti mrzne v žilách a ty bezmocně tuhneš. Poslední věc, kterou spatříš, je vítězný úšklebek na strnulé tváři černého netvora. Pokračuj dál v kapitole 1 Černá věž. Nalezl jsi v této kapitole svůj první bod osudu? Pokud ne, měl bys to zkusit ještě jednou a hledat během svého útěku o něco důkladněji. Pokud tuto knihu čteš poprvé, měl bys ses, než budeš pokračovat v kapitole 1, seznámit se základními pravidly na následujících stranách. Jen tak si tuto knihu užiješ doopravdy naplno. Tak dobrý, dostal jsem se z prologu do kapitoly 1. Takže příště se uvidíme v kapitole 1, která snad dopadne taky dobře a tam už se bude bojovat.